Understanding Intel Optane memory is as easy as, well, making pancakes. Don't believe us? Start by thinking of the data your computer uses as the ingredients you need to make pancakes. Imagine the computer's processor as the cook, and the DRAM as the kitchen countertops. The store that sells all these ingredients is the hard drive, and it's a megastore two towns away. To get the ingredients, the cook has to drive to the store and bring the ingredients back to the countertop where they're needed to cook. That's a lot of work every time you want to make pancakes. Until now, speeding up this process has usually meant adding more DRAM, or counter space. But that is both expensive and unrealistic. Even with a larger, expensive countertop, you still need to get all those ingredients from the store. That's where Intel comes in. Intel Optane Memory sits between your hard drive and your processor, kind of like a big, convenient pantry right next to your kitchen. Intel Optane Memory also uses a system accelerator driver. Let's call this driver your sous chef. The sous chef gets everything ready for the cook. Over time, your sous chef learns that you make pancakes every Saturday morning. Good for you. To prepare, our awesome sous chef gets the ingredients you need from the store and keeps them in the pantry. So the system accelerator automatically learns your computing behaviors and accelerates frequent tasks by intelligently identifying the files and data you access most frequently and storing them in the Intel Optane Memory module. Thank you, sous chef. Now you have all the ingredients, or data, right where you need it in your pantry. So no more trips to the store. It's a faster, more responsive PC with no lag. Intel Optane Memory will accelerate any 7th-gen core processor-based system. How do you get Intel Optane Memory? Install the Intel Optane Memory module in an Intel Optane Ready motherboard or system. Or, beginning this summer, purchase a complete system with Intel Optane Memory already installed from a local retailer, so you can be a beast in the kitchen and achieve dramatically better performance with all the storage capacity you need. In other words, you can have your pancakes and eat them too. For more information, go to intel.com/optanememory. Dámy a pánové, my vám přejeme krásný večer. Já jsem Čech Klaus, se mnou je to dneska Pokrovač a my vás vítáme zpátky u souboje národů. Jedná se o ty dva nejlepší národy, Českou republiku a Rumunsko. A my máme tu čest se dneska podívat na druhý zápas, který bude hrát aktuální mistr České republiky z Krafy, právě z E-Suby, proti jeho rumunskému protějšku z týmu Nexus a je to Angel Shaggy. Je to hráč, který není asi tady úplně jako známý, protože v rámci toho, jak máme hrozně kompetitivní hráče, tak pro nás je to druhořadý hráč, ale pořád je to Hearthstone, pořád se může stát spousta věcí. Rozhodně, je důležitý podle mě zmínit, že právě to je hráč, který už se s Krafem podle mě možná jednou utkal dokonce. Mm-hmm. A to v turnaji... Bylo to 2 roky zpátky, s Krafy hrál na PGL eventu s ním a nevíme teda, jak to dopadlo, ale v každém případě o sobě minimálně jako vědějí, takže je otázkou prostě, kdo z nich si věří víc, ale vzhledem k tomu, jak na tom aktuálně Scruffy je a že Scruffy aktuálně patří mezi nějakou tu, řekněme, první 20 hráčů tady na scéně, tak si určitě věří, že to vyhraje. Nemluvím teda o tom, že nejenom, že se může věřit, ale má velice dobrý line-up, o tom vám řekne za chvilku víc Miky, a myslíme si, že i tu přípravu nepodcenil, protože to bude určitě vidět právě přesně v těch jeho balících. Tak Mikuláši, než se vrhneme do partie, prosím tě, řekni nám teda, co hráči hrajou, co se banuje, a já v rychlosti řeknu teda jenom formát, je to úplná klasika, dámy a pánové, jeden zápas, best of 5 na 3 vítězný, 4 balíky, 1 ban, that's it, conquest. Se všema balíkama vlastně musíte vyhrát. Přesně. Taková ta úplně klasická královská disciplína, kterou dneska vidíte úplně všude. Takže Scruffy na svým kontě má Variora, Šamana a Mága a má zabanovanýho Druida a oproti tomu jeho soupeř má Huntera, Druida a Varloka a zabanovanýho Šamana. Scruffy jsme se trošku připravovali, nebo on mi jakoby psal, nebo psal nám všem v sobě, to se tak myslíme, že by měl hrát. Takže já vím, že ten Varior je právě Taunt Varior, respektive Quest Varior. Šaman je podle mýho názoru Shudderwalk, myslím, jestli si dobře pamatuju. A Mage je Big Spell Mage. Takže to jsou všechno teď takový relativně obvyklý balíčky, který může vidět hodně z toho na ledru, si myslím.
až teda na toho Big Spell Maga, který tam nějak extra nezáří, ale je to docela dobrý turnajový balíček, což se právě taky projevilo na tom, že Fále ho měl právě na Dreamhacku společně se mnou. Tady je krásně vidět to, jak prostě Scruffy totálně counteruje jakýkoliv jiný agresivní balíky. Je tady prostě přesně vidět, že na té aktuální metě stále je prostor pro balíky, jako je třeba Tempo Mage, ale ty balíky prostě tak strašně droply ve winrateu proti těmhle těm jiným balíkům, že je moc neuvidíte. Tak jeho protivník teda má úplně jiný line-up a tam je těžko jako říct, co prostě má. Mikuláš vám řekne detaily. No, jeho soupeř má Huntera, Druida a Warlocka. Warlock teďkon nejspíš pravděpodobně bude Cube Warlock, který teďkon je nejvíc obvyklý ze všech Warlocků, anebo Even Warlock, který taky rozhodně teďkon není vůbec špatný. Potom tam je právě Hunter, což může být hodně. To je otázka prostě. To je otázka, přesně Spell tak. Hunter, midrange, hybrid, anebo taky Recruit. Recruit, přesně prostě tak. Všechno to může a být. A potom máme Druida, který má ještě víc možností plně teďkon než Hunter. Hunter, ať už to je jakoby Token Druid, ať už to je Maligos Druid, ať už to je Togwaggle Druid, ať už to je Town Druid, který je jako nejvíc pravděpodobně asi obvyklej, a potom to může být i něco mezi tím, jako například třeba Togwaggle Maligos Druid, který se jako taky dost často hraje, a nebo třeba nějaký Murloc balíček. Je to těžká otázka, aby se vlastně aktuálně dostáváme potom v té metě do takové situace, že vy si řeknete OK, tak tohle je na 100% tohle, tohle je na 100% tohle, a teďko najednou a jako sakra prostě, protože Token Druid a Hadronox Druid jsou úplně jiný balíky. Přesně tak. Úplně jinak proti něm hrajete, máte úplně jiný mulligan na začátku ve všech klásách a snažíte se prostě proti tomu hrát jinak. A bývá to problém proti tomu zmulliganovat, typicky přesně v Conquestu se občas stávají potom takový hody kostku, že doufáte, že to tak jako není. A zrovna v tom v dnešním formátu, kdy hráči neznají svoje balíky, tak to bude právě hodně zajímavý. Já si myslím, že hrozně důležitý je třeba zmínit, že právě Scruffy, jak má toho Variora, tak tam je úplně jiný maligen právě proti Token Druidovi a proti Town Variorovi. Proti Tokenu Druidovi byste si moc rádi třeba nechali varpat, oproti tomu proti Towntu je to úplně mrtvá karta. A Scruffy tady to bude muset nějak vyvážit a vymyslet, co přesně s tím udělá. Což brzo uvidíme. Tak, dámy a pánové, hnedka než se vrhneme do zápasu, který tady všichni chcete vidět, tak jenom pár věcí kolem, sice trochu sponzorských, ale vy z toho taky budete něco mít. Úplně první věc tak je to, že dneska by se tenhle ten zápas neodehrál bez Intel Optane paměti. Intel určitě znáte, vyrábí procáky a spoustu jiných věcí a ty procáky nejsou úplně špatný, tak jeden z nich mám doma v kompu, nebo ve všech kompech. A Optane tak je taková zajímavá obezlička, kterou bychom dali někam mezi klasickou operační paměť a pevný disky, kdy prostě Optane je taková inteligentní paměťová technologie, která prostě asi opravdu zjednodušeně zvyšuje produktivitu celého vašeho počítače. My jsme to dneska viděli dokonce na prezentaci, kdy jsme se strašně smáli tomu, že přesně já mám na klasickém pevném disku Hearthstone a vždycky, když ho zapínám, tak fakt to je, to člověk přečte všechny suby, které mu přeze tím přijdou a pak teprve může začít hrát. Jo. By the way, teď jsme to tady viděli na tomhletom stroji, takže občas to chvilku trvá. Tak a ta druhá věc, která vás zajímá, tak je to, že tady máme dneska jednu soutěž. Je to od tenhle ten mini počítač, který můžete možná znát i od pár streamerů. Je to Nuk od Intelu. Je v ceně asi 15 000 korun a jedná se o věcičku, která je de facto schopná nahradit normální, nebudu říkat herní, ale normální počítač. Dá se z toho třeba i streamovat. A je to poměrně příjemný, protože to je prostě strašně skladný a pokud třeba nemáte něco mobilního na hraní Hearthstoneu nebo na nějaký méně náročný hry, tak toto je úplně ideální. A vy to můžete vyhrát. Stačí se podívat na Facebook právě e-suby. Mělo by to být facebook.com/esuba.cz, snad to říkám EU, a najdete tam post, kde stačí uhádnout v kolik padne kilů v dalším zápase, který se bude hrát v League of Legends po tomhletom zápase v Hearthstoneu. Na to se taky těším a samozřejmě Lolkem vás potom provedou dva jiný komentátoři, bude to Bronco s Mozilou, protože to bychom asi se tady docela bavili. Myslím, takže hodně, já teda odstartuju naše hráče, já myslím, že se na to teda můžeme vrhnout a Mikuláši, prosím tě, co by se nám k tomuhle tomu ještě řekl, je tady vůbec šance, že by to mohl Scruffy odezdat? Já si myslím, že určitě. Vyhodíš je z týmu? Nevyhodím, protože je to můj kapitán, ale myslím si, že
tady ty hráči budou poměrně vyrovnaný, že ten hráč z Rumunska nebude podle mě taky, jak se tak hezky česky říká, nějaký kindoš. Mm-hmm. A bude to podle mě kvalitní hráč. Jak můžeme vidět, tak jaký má legendu, oni to lepší dokonce i než Scruffy. Takže já teda toho hráče neznám a nemám s tím upřímně žádné zkušenosti, ale věřím, že ten tým by ho nepostavil, kdyby ten hráč byl mm-hmm. špatný. Ona jako jedna věc je prostě složit si line-up, který najdete na internetu, mm-hmm. kdekoliv prostě, ale pak ho zahrát. A ono i třeba, když špatně zabanujete, tak vám to najednou strašně jako schodí ten win rate mm-hmm. celého toho line-upu. Když špatně zmuliginujete, tak je to úplně stejný. Vidíme to třeba jako i na Cool Lize, kde se právě stala spousta takových nepříjemných situací mm-hmm. a bude to rozhodně zajímavý. Takže dámy a pánové, my jdeme do první hry našeho jediného zápasu Warstonu dnešního dne. A protože já vím, že sice občas jsem trochu na hlas, ale vy to zvládnete. A já věřím tomu, že i vy v chatu budete fandit našemu jedinému českému zástupci. A já už sice nejsem přes rok v e-subě, ale pořád věřím tomu, že je tady spousta z vás, který mají tu modrou krev v sobě a že budou fandit právě Scruffymu. Dole najdete Shaggyho, nahoře Scruffyho, je to teda Recruit Hunter versus Taunt Droid a Mikuláš, to by nechám analýzu tohoto zápasu. Za mě tady ten zápas podle mě je hodně jednostranný právě pro Huntera, protože ten Hunter má hroznou výhodu toho, že má hrozně moc těch threadů v late game a Scruffy právě za toho Variora má omezený počet removalu. A jeho hlavní removal je právě Brawl a ten Hunter má hodně deadrattlu. Má za 6 many 5-4, která si bere deadrattl z vašeho balíčku a vy většinou hrajete právě Katrínu, která vám vytahuje z Beasta balíčku a nebo hrajete Sleeping Goozlinga. Přesně tak. Který kopíruje ten deadrattl. Já bych tady obecně řekl, že ten Recruit Hunter má strašnou výhodu v tom, že oni opravdu většinou ty minioni nějakým způsobem přežijou proti tomu Warriorovi. Prostě pokud nemáte Spellbreakera, tak se s tím dost špatně jako nějakým způsobem operuje. Ale zase je pravda, že ten Hunter sice má těch tretů hodně, ale nemá jich jako neomezeně. Není to Hadronox. Samozřejmě nemají neomezeně, ale právě hodně mu pomáhá ten například ten tracker, který mu dává z balíčku další tret. A ještě hodně mu právě taky pomáhá ten Kelesser, který všechny ty jeho trety buffuje o 1-1. A ono se to nemusí občas dát, ale dělá to opravdu hodně. Tady teda ten tracker nemá úplně ideální cíle, tady můžeme vidět samý horší miniony, který s Scruffyho nebudou nějak extrémně obtěžovat a nebudou mu dělat nějakou velkou paseku na bordu. Za mě to byl asi tady Spellbreaker, kvůli Acolyte of Pain, že jo, kvůli už jenom tomu, že můžete zabít nějaký taunt. Tady asi správně vytradil miniony, právě kvůli Bloodrazeru si myslím, anebo Warpathu, nebo už jenom samotnému Whirlwindu. A strategie, kterou by Scruffy měl zvolit, je nejrychlejší splnění questu, co jenom to půjde. Protože čím rychlejší ho splní, tím rychlejší dostane Sulfuras a bude moct střílet za 8 tím pádem. Mm-hmm. A tomu přinese to, že on se bude moct s těma tretama vypořádávat už jen pomocí Hero Powery. A tady přesně přichází ten Vanguard, který se většinou tady v tom balíčku hraje pouze jenom jednou. A ten, když umře, tak vám právě přidává na board 8 drop. Je to buď to Charge Devilsaurus, mm-hmm. alias Chucky, pak je tam právě Katrina a potom je tam Lich King. Oni všechny tyhle ty karty jsou strašně silný, mm-hmm. strašně. Jako třeba to, že tady musíte zabít Vanguarda nebo právě Uzu, která má ten deadrattle a pak teprve ještě mm-hmm. toho miniona, který nemá negativní battle cry, je mm-hmm. extrémně silný. A uvidíme, jak to dopadne. Zatím teda Scruffy má na questu tuším dva. Má Razer, což mm-hmm. se mu to bude tady bude strašně hodit, protože má i Execute a dokonce má i toho Gloom Eatera, který případně je to asi target na Spellbreaker, ale něco málo to dělá. No a zatím je to přesně takový, jak byste chtěli za toho Variora. Hrajete pomalu, efektivně, čekáte na nějaký karty, které mají lepší value, jako je třeba přesně tady Phantom Militia a možná, že uvidíme možná, že uvidíme v sedmém kole Coin Garrosh na využití ty svoji zbraně a mm-hmm. pak teprve uvidíme mm-hmm. Sulfuras. Dávalo by to asi největší smysl, protože proti těm velkým minionům máte málo karet na to, jak byste se jich mohli zbavit. Přesně tak. Vajdavý Mikuláši, a jak se ti líbí jako aktuální prostě Gloom Eater beta, bych tak skoro řekl. Ta karta se hraje ve spoustě různých balících teď. Hraje se jako docela dost balících, hraje se zejména v Tundroidovi, tam já se řeknu úplně nejvíc vidět. A to je z toho důvodu, že vám dává hodně velkou value právě pomocí Oakharta, který vám vytáhnuje 1-5 navíc,
Za mě osobně mě se to moc nelíbí, tady ten tech. Já z toho nejsem úplně nějaký nadšený, když to hraju většinou jako na ledru. Ať jsem to taky zkoušel, tak mi přišlo, že ten Oakheart je už tak silný sám o sobě v tom balíčku a ta jedna pětka vám občas trošku potom kazí právě toho Hadronoxe. Ona je spíš na mirror, je pravda, že to je taková prostě jako polovítězná karta. Tak milice využitá krásně, Scruffy má aktuálně na questu 5 a to je úplně ideální. V šestém kole má skoro splněný quest, nicméně teď Shaggy tak tahá Deadrattle, je tam Katrina. jediný, protože už má na ruce toho Vanguarda, takže Katka. A Katka mu poskytne možnost vytáhnout se random bísta z balíku. A teďko kromě toho jsme teda říkali, že tam je právě Devilsaurus a pak je tam samozřejmě tady ten Grizzly, tak zároveň v tom balíku je nejdůležitější threat celého listu. King Crush. A to je král. Král krájí. Král krájí za hodně. Jako. Takže to bude taky docela bolet. No nicméně teda ze Scruffyho dekon tady můžeme vidět určitě toho Garrosha. Jeho soupeř... Je určitě důležitý zmínit, že ten Garrosh potom, jak mu nesplníte quest, tak už je mrtvá karta. Vy ho nemůžete zahrát, protože Garrosh vám dává novou hero power a vy se ji nesmíte samozřejmě zbavit, protože to je vaše win kondice. Na druhou stranu tady vidíme teda od toho Huntera, že má dalšího track na ruce, který bude docela důležitý, protože přes něj bude můžet najít nějakého Lich Kinga, může najít právě toho Kingrushe a taky dekon hodně bude záležet, co mu dekon tady vypadne z Uzlinga. To asi brzo uvidíme, protože když tam jako třeba vypadne Taunter, tak najednou zase ta hra je trošku jako jiná, jo. Ale pokud tam bude King Crush, tak se taky může stát to, že to tady Scruffy už nevyhraje a je to právě Grizzly a vy vidíte sami podle těch statů, že se neprocne ten, ten battle špatný Battlecry a je to tam pořád. Teďko je to dále otázkou, jak bys to tady viděl teďko ty Miky? Vanguard? A nebo dáš trackrát do něčeho? Já bych asi tady pravděpodobně někomu viděl Vanguarda do Farfly a protože tak hezky do křivky. Vše na vám vychází. Nelíbí se mi tady vůbec Devilsaurus, protože ten dostane prostě jednoduše executem. A líbí se mi ty trety nějak spíš teda rozložit. Samozřejmě taky by jsem ještě dal speciálně ten positioning oproti právě té zbraně Garrosha. Dáš Farfly a toho tamta, což mi nakraj, aby přes toho tamta nemohl hitnout oba dva ty miniony. To uvidíme samozřejmě, jak se tady rozhodne. Samozřejmě i ten Devilsaurus je tady možnost. Ale mně se líbí to, že ten osmidrov, že ti tady přijde, není moc velká šance, protože už máš jenom Katrínu a Lich Kinga v balíčku, protože už máš právě ty dva Devilsaury na ruce, což mu úplně nehraje do karet, protože ten Devilsaurus právě jde o to, že se mu neprocuje ten Battlecry a může útočit rovnou do faceu. Ale... Toho má na ruce aktuálně, takže právě. Je to úplně jedno. Prostě v aktuální situaci tady asi ta play je fakt jenom jedna jediná. Fly a Vanguard. Možná, že Shaggy tady chce, aby to umřelo. A nakonec ne, zahraje to prostě úplně klasicky tak, jak byste to zahráli jako normálně. A to je to, že obcházíte ten klív, který má Shadowmourne, tím právě, že to rozložíte takhle. Teď teda ale Scruffy je zase v takový poměrně složitý situaci. Nemůže tohleto kolo splnit quest, pokud se nelízne malýho taunta z bloku a bude potřebovat vymyslet, co je tady nejefektivnější clear. Může roztočit abilitu, dát execute, vytradovat, může... A to bude nevypadá vůbec špatně. Já si taky myslím, ale za druhou stranu si myslím, že ani Scruffyho motivace tady nebude muset zabít toho Vanguarda, protože jak vidíme, on má removal jenom na jednoho miniona a ten execute by právě použil na tu 4-13, takže kdyby tady vypadnul nějaký Lich King, tak on se tady na něj jenom bude smutně koukat a nemohl by nic udělat. Takže za mě tady proběhne asi nějaký hit execute a potom možná uvidíme jenom shield block a Acolyta, který mu lízne další kartu, dá mu možnost dostat se k dalším právě tauntům, aby splnil ten quest a potom by mohl něco udělat. Pokud tady teda zvolí zabití tady obou těch minionů, tak uvidíme, co tady vypadne. Tak dostává Lich Kinga jeho soupeř a on teď pravděpodobně asi tady bude muset zvolit Gastropoda, aby toho Lich Kinga nějak vychallengeoval. Takhle pak jde vykončil Wrath of the Lich King, jo? Prostě Lich King potkal Šneka a umřel. To je úplně klasický, typický Hearthstone lore. Wow. Nicméně přichází další zásadní karta pro Huntera a to je Deathstalker Rexxar, která krájí nejenom Variora, ale prakticky celou metu, pokud z toho vypadne rozumnej Beast nebo Zombies. A vidíme tady další kartu, která se v tom Hunterovi hraje a to je Houndmaster Shaw. Houndmaster Shaw byl trošku smetený ze stolu, pamatuju se s pokrovačem, jak jsme to recenzovali tu kartu, že ta karta je dobrá, ale do Huntera se nehodí. A najednou, když to zkombinujete s Deadrattle minionama, tak to občas i něco dělá. Já bych v tomto případě, potom co teď tady zahraje Shaggy toho Rexxara, tak bych řekl, že to skoro asi vyhrál tu hru. Já se taky myslím, že ten Rexxar teď tady udělá to, že pushne 9 damage. On ani toho Rexxara nemusí hrát, může hrát jenom Spellbreakera, přesně tak, jak tady dělá.
a může si dovolit nedat teď Scruffy mu dvě karty z toho Acolyta a dát ho na 7 životů, nechat si tu Hero Power, která střílí za dvě, protože Shaggy ví, že Scruffy teď už nemá jiný přidávání životů než právě Shield Blocky a Armorary. Takže už nemá teď tu Hero Power, která mu každý kolo dává dva životy a už nikdy jim ji nebude. Protože maximálně teď si mění tu Hero Power z toho Sulfurasu a bude střílet za 8. Ale Scruffy tady podle mě bude muset zahrát nějaký Whirlwind, Intu nějaký Brawl, aby tady přežil. A tam my vlastně vidíme, že na to je Shaggy připravený. Mm-hmm. Dead Coila je neuvěřitelná karta z Lich Kinga, je to jedna z těch nejlepších, kterou můžete získat vedle Dead and Decay a Frostmournu. Zároveň Shaggy je případně připravený na nějakého velkého taunta, kdyby tam náhodou byl třeba Enemy Lich King, tak má na toho Devilsaura, je prostě plně připravený a zatím se to teda spíš tváří tak, že to tady Scruffy nevyhraje a bude to mít daleko těžší potom. Já si myslím, že tady ta hra je over, protože on teď jediný způsob, jak nemůže vyřešit ten board, je právě Brawl, ale potom už nemá tu manu na ten shield block a ta Dead Coila ho právě zabije. Ta Dead Coila byl hodně dobrý právě drop z toho Lich Kinga. Ale jak jsme říkali na začátku, tady ten matchup dle mýho názoru není žádnej. OK, je tady Armorer, ten mu dává šanci, ještě teď, pokud mu zbyde jeden z jeho minionů, tak tady ještě uvidíme pokračování tady té hry. Pokud mu samozřejmě zbyde Lich King, tak ta hra je over a zbývá mu Lich King. Jak jinak taky samozřejmě. Takže there always je to GG Shaggy, nebo respektive rumunský tým Nexus, tak si přepisuje teda první výhru v tomhle zápase a Scruffy bude potřebovat najít nějaký lepší matchup proti tomu zbylýmu line-upu, který Shaggy má. Přesně tak. Bajdevej Mikuláše, co tam prosím tě máme za další balíky? Myslím, že Shaggy mu zbývá právě teď Druid a zbývá mu ještě Warlock. Nevíme teda moc který, o toho druida hodně těžko říct, u toho Warlocka je to takový pada napade, že jo? Právě tak Yuba a ten Even Warlock. Ale Scruffy mu teda právě zůstává ten Warrior, protože hrajeme formátem Conquest a ne LHS. A potom mu teda zbývá ještě Shudderwalk Shaman a právě Big Spell Mage. Tady ten Hunter si podle mě vždycky najde právě cestu, jak porazit nějaký tady z těch balíčků, který Scruffy má. A myslím si, že to, že ten Hunter vyhraje, bylo jasný už teďkom předem, protože on měl podle mého názoru tři dobrý matchupy proti Scruffymu. Jo, souhlasím prostě s tím a to je právě součástí Conquestu, kdy hold prostě můžete to hrát semi dobře, ale jakmile máte dobrý line-up, tak najednou to dělá strašně moc. Vidíme to na lokálních turnajích, vidíme to na světové scéně a právě se potom rozhodne mezi dobrým a skvělým hráčem. Dámy a pánové, druhá hra v našem dalším zápase, pojďte nám podpořit vašeho favorita v chatu. My tam chceme vidět nějakou pořádnou modrou krev, protože jinak se obávám, že tady bude krvácet e-suba, protože vítěz tohohle toho zápasu tak obdrží od poraženého 1000 euro. A to teda není úplně jako málo, když tak vezmu. No. Teda je tak třeba jako jedna Mikulášová mikina a tepláky, jako, takže to nebude úplně jako levný. Tak je důležité teda ještě asi zmínit, že pokud tady rumunský dekoncelek, nebo právě tady hráč Shaggy vyhraje, tak už právě přinese celkovou výhru rumunskému týmu Nexus, dle mýho názoru, ne? No uvidí se, jako je to BO5, takže ještě no, potřebuje to vyhrát, ale samozřejmě vyhrát, ale ta šance v téhle metě vyhrát tak polarizovaný zápas, jako je třeba Shutterbox versus zbytek, je těžký, strašně. Já myslím, že tady ten matchup, tady k tomu matchupu bych teda se řekl, že je docela favorit právě pro Scruffyho, protože Scruffyho balíček má hrozně moc removalu, ale tady vidíme jako nejvíc důležitou kartu, která tady ten balíček právě definuje, a to je právě Mountain Giant ve třetím kole. Ale vidíme, že Scruffy na něj má polymorf. No, ještě teda nejenom jako, že má polymorf, on má ještě případně panenku. Dá se říct, že na té aktuální metě je pár věcí, které nejsou vyřešené. Jedna je Master Oakheart, druhá věc tak je Giant ve třetím, a třetí věc tak je v Mirroru Giantů, nebo Evenlocků, tak je Doomsayer ve druhém. Takže tohle je přesně jedna z těch situací, a Scruffy, pokud toto dokáže ustát, ten tlak, tak by to mohl zvládnout, protože ten mage je fakt strašně dobrý. Vy teda typicky nechcete polymorfovat toho Gianta, protože vy si chcete polymorfy nechávat. Je se strašně líbí, jak tady Mickey vůbec nechápe, že tady říkám, jestli ty actually dávají smysl. Nechápu to. Ale Scruffy si chce nechávat ty polymorfy typicky na démony, protože vy tuhle tu hru za toho Warlocka vyhráváte na to, že si revivenete Infernály a Hooked Reavery a pak ty dva čtyřky, který teda nepolymorfujete, ale děláte to. Takže vy typicky si necháváte ty polymorfy
polymorfy na tyhle ty karty. Ale Scruffy nemá na výběr a musí se zbavit tohohle toho dalšího top decku. A Shaggy teďko má na výběr, jestli k tomu nechce třeba přehodit 2-3 a nakonec se rozhodne, že je pro něj daleko cennější zahrát si okolo dřív toho Lich Kinga, určitě, protože to bude už fakt jako Scruffy obole. Uh-huh. Tady ten balíček, právě ten Big Mage založený na tom, že vyřeší všechny trety, co má váš soupeř. A vidíme, že Scruffy má strašně moc removalu. Má Meteor, má Panenku, má Flamestrike a má další Meteor. A plus má taky ještě Ravena, který ho posune právě k dalšímu removalu. Scruffy teda z té rozhodne zahrát poměrně zvláštní abominaci teda. On se připravuje na další kolo na ten meteorit, podle mě. Já to taky chápu, ale... Ale je jenom otázku, jestli to je fakt dobrá play teď. Je taky, tady teda vidíme nakonec teda tu panenku, která se mi zdá lepší právě kvůli kartě za 4x4x4, která healuje 4 životy kamkoliv. Protože on by se rozbil do té abominace. Shroom... Brewer. Brewer. Shroom Brewer. Prostě houbičkář. Houbičkář. Tak. Tady teď teda vidíme, že... Shaggy mu došly ty trety zásadní, jako jsou Gianti a Draci, který hlavně využíváte právě v té early game. A vzhledem tomu, že většina balíčku nemá moc removalu, tak na ně vyhráváte ty hry. Ale tady Dekon teda má hodně slabý kolo, by se dalo říct, a Scruffy Dekon tady bude moc právě dovolit developnout toho Etina na ten board. A na něj nemá Shaggy žádný removal právě v podobě třeba jakoby Siphon Soulu. Tady uvidíme, a RNG je celkem v pohodě, 3-2 je nějaký, řekněme, jako lepší průměr. A teďko prostě Scruffy de facto vynutil si takový to jedno kolo klidu, kdy od dalšího kola může zase začít splachovat ten board. Ať už to bude Flamestrikem, ať už to bude těma polymorfama. Co je ale problém, tak je v tom, že Shaggy má na ruce tu svoji victory kondici a to je Gul'dan. Scruffy potřebuje nějak najít tu Jainu, protože bez ní ten zápas prostě nevyhrajete. A když se v rychlosti podíváme na počet karet, tak on je sice strašně jako hezký, že ten Warlock má o 4 karty v balíku míň. Ale realita je taková, když vás zkouše každý kolo ob 6, tak jako nestíháte to vyhrát. Přesně tak. Takže navíc teda možná, že bych se vůbec nedivil, že bychom příští kolo uviděli, nebo tohleto kolo uviděli právě toho Doomsayera, kdy teďko se vlastně Shaggy vynutí prázdný board. Z toho prázdného boardu uvidíme další kolo Coin Lich King a najednou na to Scruffy potřebuje zase mít odpověď. A to je... Tato palita je taková hodně... jak bych to řekl? Hodně svědčí něco o tom, jak ten hráč hraje. Že hraje do svých autů a snaží se prostě sice telegrafovat tu play svým protivníkovi, ale zároveň chce si hrát svoji hru. I když to nemusí být úplně korektní ta play. Já se teda myslím, že tady ta play byla poměrně pěkná. Teďkon teda se tady Scruffy mohl rozhodnout pro Flamestrike, který by právě zabil toho Doomsayera a nechal mu 47 taunt na boardu, protože by právě mohl očekávat něco jako je ten Lich King nebo nějaký větší threat. Ale Scruffy teda se rozhodl, že ne a pravděpodobně si on teda nechá tady umřít board a nechá ho developnout Lich Kinga na prázdný board, na toho zahraje asi pravděpodobně Meteor a Shaggy zase bude v iniciativě do 8. kola a uvidíme, co mu přijde. Taky co je ještě důležité je zmínit, že Scruffy by si tady měl dávat pozor na to, aby právě nepingoval face, protože tím posouvá Shaggyho Hooked Reverum, který jsou nabuffovaný. Teď on přesně hezky udělal Scruffy to, že mu nepingnul ten face a není to žádná misnutá damage, ale vy mu nechcete dávat tu 7-7 místo tý 4-4. Tady je reaktivní teda meteorit, to je úplně jako automatická play. A vidíme tady od Shaggyho Dead Grip, což může být problém a nemusí být. Je to hodně to pěkná karta, protože právě i ten Big Mage hraje karty jako je Lich King, jako je Syndragol za většinou. A hodně velký miniony. Nebo Alana, kterou má na ruce, že jo? Kterou už má na ruce. A ukrad právě toho Lich Kinga, jak můžeme vidět, což je poměrně lucky. A potom se teda rozhodne zahrát asi toho Reavera právě s Homunculusem. A... Tak, už tady přesně vidíme veškerý ty dobrý a špatný kola. Ono ale samozřejmě musíme... v normálním případě by to nebylo tak tragický. Ale, jak víme, tak Scruffy jako blondiák je miláček žen, všech barev pletí raz. A tahle ta bílá paní, tak věřím tomu, že by mohla Scruffyho fakt posunout k té výhře. Ale může ještě přijít Frostmourne. Může přijít spousta karet, který samozřejmě Scruffy mu vadí. Takže ta hra rozhodně není dohraná a ještě to bude chvilku trvat. Ta hra rozhodně ještě není dohraná, protože tady vidíme právě toho Gul'dana i na jeho ruce, a který mu vrátí 4-4, 2-4 a 2-4 podle mě.
je tady další dead grip právě, který může dát takže tu Syndragozu. Takže to je Syndragoza, Baron Geddon. Baagedon, ano. Dá se říct, že to jsou tak nějak všechny ty velké karty, protože zbytek už Scruffy má na ruce. A teď uvidíme asi Artificer, Meteorit a Pink. A tohle je zase strašně silný kolo, protože dá se obecně říct, že každý silný kolo, který v tomto balíku máte, tak je kolo, kde si vyvoláváte 3-6 elementála. Ty minioni jsou tak hrozně silný, že tam prakticky nejde o to, že by prostě měli jako lifesteal nebo mražení nebo tak něco, ale jde o to, že každý kolo vy tím jedním pingem získáváte na stůl nějaký, řekněme, 4 až 5,5 many, protože ten water elementál je fakt jako silná karta. A navíc, pokud nemáte způsob, jak se ho zbavit, no tak vás ten elementál taky může úplně v pohodě zabít, že jo? Přesně tak, protože ono vlastně zkrátce jeden elementál se rovná jedna Gul'danova Hero Power, že jo? Protože dává za 3 a vám přidává 3 životy. My teda můžeme vidět, že Shaggy tady čeká s tím Gul'danem, ale tady ukradne nějakého dalšího miniona a to je Artificer, který ho nikam moc extra neposouvá. To dokonce i pomáhá Scruffymu tohleto, protože on má najednou jakoby špatný draw míň a má v balíku nějakých, řekněme, zbylých 14 prostě dobrých karet, nebo teda ne dobrých, ale 14 karet, které by mu mohli posunout. Magdavis Scruffy má v tom balíku ještě úplně všechno, jak už jsme se potom bavili, Geddon, hromada jiných karet. Tak je Shaggy celkem korektně hraje ten Spellstone, protože využívá veškerou manu, kterou využít měl. A já teda začínám věřit tomu, že bychom další kolo měli vidět toho Gul'dana. A prostě Shaggy bude potřebovat zkusit vyhrát na tu value z něho, protože já tady nevidím žádný způsob, jak vyhrát aktuálně. Teď aktuálně už Shaggy je v takové situaci, kdy musí vyhrávat na value, kdy už jako nevyhrává na tempo, protože ty jeho malý minioni Scruffy mu vždycky právě dají víceméně toho elementála. A můžeme vidět, že podle mě Scruffy se právě vzal Frozen Clone, který je relativně dobrý tady z té karty, z toho Keysmitha, protože vám dává extra value. Protože váš soupeř právě může zahrát, teď už ne Lich Kinga, ale může zahrát třeba Twilight Drakea, který najednou prostě je 4-8 tělo navíc a dává mu 2x ruky. Takže já si myslím, že tady teda už přijde Gul'dan a protože co jiného tady teď Shaggy se může zvolit zahrát. Stále neexistuje žádný secret naštěstí, který by jako nějakým způsobem reagoval na zahradní DKčko, takže to je jeden ze způsobů, jak něco udělat. A nicméně teda Shaggy se nakonec rozhodne pro nějakou aditivní value, zahraje toho Reavera, který nedá Scruffymu nic jiného než 4-4 těla, ale oni ty 4-4 těla by mohly bohatě stačit overall v této celkem dlouhé hře. Scruffymu dochází Ouza, ta tady nedělá úplně jako mnoho, ale líbí se mi strašně jedna věc a to je to, že se Scruffy nenechal vybejtit na tu Alanu. Protože my vidíme, že Shaggy hraje právě tu verzi, kde se ještě hraje pořád Zealot. Já jsem to kartu teda strašně dlouho nevěděl, abych si přiznal. Ale Zealot ve spolupráci s Defilem, ne-li s dvama, anebo třeba s nějakou Hellfireou, tak je schopný ten board úplně vyklírovat. A vy najednou máte veliký problém, protože jedna z vašich victory kondicí tak umřela. Shaggy v tom balíku nemá žádného Godfreyho. Nemá žádný jiný způsob, jak se těch karet zbavit a bude potřebovat bojovat akorát s tím, co mu právě vyvolá. Naspátek Gul'dan. Tak, tady bude asi nejjednodušší prostě vytradovat, položit. Vy tady rozhodně nechcete jít face, nejste blázni, že jo? Protože vy potřebujete bojovat o ten board. A jakmile vyhrajete válku u board, tak vyhráváte celou partii. Protože tak Scruffy třeba právě nemá nic moc kam jakoby pospíchat. Protože ta Alana tam mu v lejtu dá 6-5 a může právě vylákat z toho Shaggyho ty Defile, jak si říkal, ten Hellfire. Viděli jsme, že už jeden vylákal. A Scruffy teda hraje poměrně agresivně, nicméně ono to není tak na škodu, protože jemu nevadí, když soupeř tady půjde face. A když se tady soupeř vytradí do vašich minionů tím, že třeba právě zabije tu úzu, tak vám tady udělá 4-1 miniona a vy si z něj uděláte dalšího water elementála. Takže Scruffy tady tím získá extra value a Scruffy z té Hero Power bude mít takovou value, dokud jeho soupeř nedevelopne právě toho Gul'dana, že ho na to utahá. Je pravda, že pokud tady vytradujete toho Reavera a pak zahrajete Gul'dana, tak je to pro vás lepší jako za Scruffyho, protože jste dali o 4 víc. No a Shaggy teda už s tím Gul'danem pak jako čeká dlouho a už to začíná být takový jako špatný, bych skoro řekl. Už prostě tam ten Gul'dan měl být, už měl něco dělat, už třeba mohl teď mít způsob, jak se zbavit jednoduše té Ouzy a najednou by měl prostě Scruffy mrtvou kartu na stole, která by nedělala vůbec nic. A možná, že by to Ouzu ani nehrál. Možná, že by prostě jenom pásnul kolo.
Shaggy teda traduje. On dekon se maximální value z toho maximální value, no. Problém je, že on dekon dostane hodně čtyřkových milionů zpátky, takže ta úzda dekon tady vytvoří právě rovnou dalšího elementála. A možná potom uvidíme nějaký Blizzard. Možná a potom uvidíme nějakou eliminaci. Asi dekon už je tady zbytečný polymorfovat 4-4. Tady je 4 nejmíň pořád, že jo? 4 nejmíň, přesně tak. No, přemýšlím, polymorf už oba dva hrál, tak co tam ještě v tom balíku může být? No ale ono to je jedno, on to stejně umře. On to nicméně polem ani nebude chtít hrát, on se dekon polem tady může dekon v klidu hitnout, developnout elementála a přiložit třeba jednu 4-4 na board. Protože ta 4-4 pravděpodobně stejně dostane value, protože má 38 životů, potřebuje méně jak 15 nebo 15 a tam než se dostane, tak to bude opravdu pár kol trvat. Takže za mě teďkon tady asi vytvoření elementála, developnutí 4-4 na board. Pohoda. A tím to pro ně hasne. Pohoda, šáteček, vy tady nepotřebujete být agresivní, vy tady neobehráváte žádný Skull of the Manary into Doomguard, into Cuba, into Pact. Prostě vy tady jenom obehráváte ten board a to je by the way největší slabina toho Evon Warlocka, kdy prostě on nemá žádný výrazný burst. A tohle je přesně jedna z těch situací, kdy Shaggy potřebuje začít používat svoje auty. Defile do clearu do Gena, naprosto jasná play, tady žádná jiná teďko není. A uvidíme, nebo spíš Shaggy uvidí, jestli Scruffy na tohle má odpověď. A já můžu s radostí Gastera říct, že má. A co kdyby se Shaggy třeba rozhodl nezahrát nic? Je to taky řešení, protože nedáváš protivníkovi prostor pro elementály, ale má to drobný problém. Scruffy má pořád na ruce ty dva hook trivery, takže já se obávám, že ty stejně budeš další kolo bojovat proti boardu. Ty na to jedno hook trivera máš odpověď právě, že ho removal v podobě Spellstone a Hero Powery. Ten je na třech teďko? Na třech. Ale ten gen je takovej, že on do něj potřebuje dát 4 damage a to se mu taky nedělá úplně lehko, vzhledem tomu, že minulý kolo viděl Flamestrike, který možná byl trošku moc agresivní, podle mě, ale teď tady asi uvidíme něco jako Keysmitha, Polymorph a Pink, protože tady to je asi jeden nejlepší cíl, možná už pro něj dokonce tohle, i na ten Polymorph. Tady je možná k diskuzi ten Spellbender, když na to tak koukám, protože ještě tam... No to jo, ale já jsem tě myslel, že ty můžeš procnout runy drakem a neudělá ti to jakoby mnoho. Ale nakonec teda si zvolil přesně Scruffy toho Spellbendera, takže přesně jak jsi říkal Spellstone. No a přiloží Reavera a se teďko pingne toho Gena? Asi bych nepingoval ne, Gena. On chce, aby tam přežil kvůli tomu elementálovi právě. No a Shaggy pořád pokračuje dál. Tady dekon, když přišel Brewer, tak přijde úplně easy Brewer, přijde heal právě Gena, přijde asi zabití dva dvojky, protože on potřebuje nabrat maximální value. A můžeme se podívat, jak to s počtama karet v knihovně, protože tady ten matcha pravděpodobně bude chtít Shaggyho do fatigu. Protože jakmile on se dostane do situace, kde jeho soupeř nemůže dělat už elementály, a tady teda vidíme za 6, takže to je dobrý pro Scruffyho, že tady nepřijde, teda dobrý pro Shaggyho, že tady nepřijde žádný ping do 6-5. Geist už tady jeden byl a viděli jsme sami, že tam není žádná value z něho, takže teďka prostě přijde asi... Je otázka, jestli ho tam vůbec hrát toho Geista. Asi proč ne, vychallengeuje tu abominaci. Je pravda, že to aspoň jakoby umře. A tady je Syndragoza. A tato nepříjemná bytost, tak by měla ukončit tuto tu partii ve prospěch týmu Esuba, protože Syndragoza se vrátila zpátky z Northrendu. A ta value, kterou má v tomto balíku, je extrémní. Máte reálně něco jako 8-8 draka, dva elementály a dvě náhodní legendárky. A Gunspire je teda sice není jedna z těch nejlepších, ale je zase pravda, že když si ji pingnete, tak dává to za 3. Je to poměrně zajímavá karta. Já mu to přeložím, špatná. Jo, ale... Ne, ona není asi tak hrozná, protože jakmile si nedáváte elementála, že ho tam můžete pingnout za 3 právě přes ní a váš soupeř musí třeba silencnout. Tady teda vidíme Spellbreakera samozřejmě silence do té 0-1, zkusí zabít, dá Doomsera, protože aspoň ten Doomser tady absorbuje těch 8 damage tý Syndragozy právě. No a to už vypadá tak dobře teďko pro Scruffyho, že věřím tomu, že by to tady mělo být dohraný. Tady to je celkem jasný. Trade, hrozně se mi líbí ten Blizzard, protože on vám udělá dalšího elementála. A co je na tom důležitýho, tak je to, že vy v ten moment overextendujete na boardu. A když overextendujete, tak protivník má tendenci clearovat ten board a najednou přijede kdo? Drakaris. Alana Drakaris ze spoustou draků.
A na to už nemáte většinou odpověď. Prostě, ona nějakoby nemá tendence, ale musí ho relativně klírovat, protože když ho tady nevyklíruje, tak ho ten board zabije. Navíc je tam ještě teda pořád ten Spellbreaker. Spellbender. Takže ten právě jakoby do sebe taky stáhne ten Spellstone, kdyby ho tady chtěl nějak použít. Tady jako může být docela lákavá play právě Infernal do Spellstoneu a právě ho do sebe absorbuje. Tohle je těch pět. On teda se tady stavne ten Defile, což taky není úplně hrozný. Je to dobrý. Je to dobrý z jeho strany, protože on tím zase teďko bejtí Scruffy a říká si, bože, tak co se teďko jako děje. Scruffy třeba může mít bordel v poznámkách, že neví teďko, jako, co se kde zahrálo. A zahraje ten Polymorph. Určitě. Je pravda, že tam už není žádný jiný velký cíl snad. Jenom Twilight Raidsy, ale ty už teď budou jenom 4-6. No, a nebo 4-5 třeba. Ale Scruffy si prostě říká, OK, tak on teda teďko bude muset dát právě nějakýho zdílo tady file a potom zahraju Alanu. Dám mu extrémní board a on už na ně nemá removal. A tak to taky přesně bude. No a teďko to je co? My tady teďko možná můžeme vidět jenom Infernala a ping do Syndragozy. A zatauntit Infernala. Jo, je to zase způsob, jak se nějakým způsobem vydržet, ale tady přesně vidíte, jak ta partie pokračuje v tom late gameu v normální hře na ledru, kdy po půl hodině najednou zjistíte, že jste vlastně proti tomu mágovi prohráli, protože přišla Jaina v devátém. A to se teda s Scruffym zrovna stalo. A Jaina v devátém tady dělá takovýhle zázraky a to je přesně ty čtyři many každý kolo navíc. Voodoo Doll je ještě o to lepší, protože vám kromě toho, že zabije miniona, tak vám udělá dalšího elementála na stůl. A toto kolo by mohlo být možná i poslední, pokud teď uvidíme zahraný ten Spellstone, protože víme, že tam je ta pomyslná misdirekce ve Scruffyho Secretě a Shaggy nemá vůbec nic na ruce. Vůbec nic. Shaggy teď právě asi možná bude muset dát něco jako toho zdílo, ta Artificer a Defile, pignout face a doufat, že třeba Scruffy Alanu vůbec nehraje. Nebo nějaký takovejhle out, ale on teda tady zkouší ten Spellstone, ono teda vyhiluje taky ten Spellstone. Ano. Potom tady si může dovolit ještě třeba pingnout právě 3-6 Elemental, aby ho příští kolo vyřešil, ale protože Shaggy podle mě ví, že si musí nechat toho zílota a ten Defile na tu Alanu, jinak prohraje tady tu party. Nemá na to žádný removal a pokud to nenechá, tak v ten moment automaticky tam přiletí, protože Scruffy má něco jako 5 karet v knihovně, přesně tak, 5 karet v knihovně, je velká šance, že už jí má na ruce a Bude hrozně pěkný, pokud se podaří Scruffymu zabít Shaggyho přes Gunspire do pingu, jako jo. To si myslím, že tady ještě nikdo jiný neudělal. My vidíme teda, že Shaggy hodně přemýšlí, jestli zahrát ten Defile, nebo jestli si ho nechat a jenom pingnout toho elementála. Ale myslím, že tady by ten Zilo s tím Defilem prostě měl přijít. A zdá to prostě. Já bych to možná asi už teďko taky jako udělal, protože jsem si řekl dobrý, tak můj protivník má na ruce 6 karet, prostě co s tím? Já si spíš myslím, že nechtěl ukazovat toho zílota z Scruffymu. Jo, je pravda, že hrajeme Conquest a když jste na té smutné straně, která prohrává, tak vy se snažíte ukázat protivníkovi co nejméně informací. Přesně tak. Přesně tyhle ty zásadní karty, jako je Zealot, jako je Skull of Demonary, občas třeba tam někdo hraje jeden Twisting Nether, to jsou strašně důležitý auty, který nemůžete jen tak ukázat. A Scruffy teda srovnává na 1-1 a Mikuláši, prosím tě, jaký máme další balíky? Shaggy mu teda pořád zůstává právě teď on ten Even Warlock, jak on už víme, že to není Cube, ale že to je Even Warlock, a k tomu Druid. A Scruffy mu pořád zůstává jeho Taunt Warrior, a který ho tady vidíme právě, a potom jako poslední mu zůstává Warlock, jestli se taky nepletu. Je to tak, jak říkáme. Ne, Shaman, pardon. Ten Shaman to je pravděpodobně Shatterbox OTKčko. Takže dámy a pánové, třetí hra dnešního druhého zápasu, je to Scruffyho Taunt Warrior, naděje české scény a král tady naší modré redakce. Proti Shaggymu z týmu Nexus. Kdo jako z našich hráčů si odnese 1000 euro a kdo si odnese potupu? Tady o tom mečovu bych teda zase já opět řekl, že hodně favory pro Shaggyho, protože hrozně moc. Hrozně má, a jenom s tou handou, co vidíme. Giant into Drake a Scruffy nemá ještě zatím žádný removal na ruce. Ano, má taunty, to je sice moc hezký. Potom asi vyřeší brawlem buď Gianta a Draka, ale potom to na něj přifrčí další Giant, Brewer do Gianta. Víš, jak se probírá Mimic? Vím. Jo? Tak já ho proberu. Tak jo.
Pokud se mi to dá podařit. Bál jsem, že mě budeš testovat, protože já to nevím. Ty počkej, on to fakt nejde? Ah, uf. Tak a teďko, hele, tady hledáš, jo, chvíli. Takhle se, dámy a pánové, kastí naprosto jasný zápas, jo? A tady je klíč. Hodně dobře, Claude. To je klubo, aspoň něco ti jde. Jo, přesně. Tak, už to není hraní. Je to takhle se kastí občas zápasy hrát jednou z middle matchupů, nicméně tady je opravdu jedna zásadní věc a to je to, že ten Warlock aktuálně reprezentuje všechno, co tomu Warriorovi vadí. Je to tapování, takže máte o kartu víc, než váš protivník každý kolo. Je to synergie s kartama, jako je Spellstone a Spellbreaker. Jsou to právě ty velký minioni a už od dob vlastně Hearthstone bety, kdy ještě Molten Gianti stály 20 many a fungovaly karty, jako je Charge a tak dále, tak se v tom Warlockovi hrály 4 karty, a to jsou 2 Twilight Raidsy a 2 Mountain Gianti. A jakmile vám z tohohle toho velkého package karet přijdou 3, tak ten Warrior už nemá efektivně se toho moc jako jak zbavit, protože vy Execute máte 2 a Shieldbloky máte 2 a tam začíná být trošku jako rozkol v tom, jestli to jako budete mít dost armoru a zahrajete to. Takže my teďko vidíme 4. kolo, kdy tady Shaggy má třeba úplně nádhernou play v podobě Hellfiry, ale i taky pro něj lepší zahrát toho draka na ten board, protože může to Hellfire zahrát okolo později a mít na stole prostě dalšího velkého miniona. Já se teď troufám, že Degon Scruffy neudělá play, že by Degon dal Chain Gang a šel oběma face a nechal se tak naběhnout do Hellfire. Já doufám, že dá Chain Gang a hitne právě jedním tím Chain Gangem na board do toho Gianta, aby ten Hellfire obehrál. A to teda taky přesně Scruffy dělá. Tím druhým tady může Degon jít v klidu face. Protože když tady zase vytradíte Degon oba, tak byste si hodně naběhli právě třeba do Brewera. Protože on vydal jenom Brewera na Gianta, tapnul by si k tomu, nebo netapnul asi, protože má moc karet, ale tím druhým to vůbec nezautočil. Dává to smysl zase právě kvůli té 4-4, která když máte 15 a míň, tak je 7-7. Takže mě se ta play poměrně líbí. Myslím, že tady přijde úplně easy trade. A právě ten Brewer na toho Gianta. Scruffy už bude asi docela v pozici, kdy bude muset dát plně brawl skoro. Bude to tady mít teda hodně složitý Scruffy, jestli ten tady je to hlavně špatný jako percentuálně pro něj, protože on když teďko zahraje ten brawl, tak je to nějakých 25%, takže to dopadne pro něj dobře a 50-50 to dopadne jako fakt tragicky, jo. Takže ten Sunwalker se mi líbí teďko víc a vlastně Scruffy s tím bejdí lepší value do dalšího kola. On čeká na to, až jeho protivník overextendne na ten stůl, třeba s tím dalším Giantem, třeba s tím, že tady zahraje Spellstone, třeba s tím, že tady vysilencuje něco. A to je právě, to jsou právě ty výměny karet, které vy se snažíte v tom Warriorovi hledat. Já bych to tady připodobnil k něčemu, jako když zahrajete účko v lolku, tak se prostě snažíte s tím ideálně zabít třeba 2 hrdiny. Tak tady se snažíte s brolem prostě zabít třeba 3 karty na stole. Ale přijde mi, že Degon Scruffy je v hodně podobný teda situace, jako byl minule, kdyby Degon nepřišel právě jako ten Armorer. Ale tak je teda ještě důležité tady zmínit, že teda Scruffy tady nebyl úplně konzistentní v tom, že tady nehituje face. Protože vidíme Degon, že i Chang'e těm minulý kolo i teď i zautočil. A my teda vidíme Degon brawl, ale Degon hrozně záleží, Degon, co zbyde z toho brawlu. A je to Twilight Drake 4-8. Což je asi druhý nejhorší právě pro Scruffyho a může teďkom přijít tady úplně v klidu tamličky na ten board. A najednou prostě Scruffy nemá vůbec nic, co by s tím těm mohl udělat. Tak. Je pravda, že Scruffy si to mohl vylepšit to minulý kolo tím, že by ještě hitnul tím Sunwalkerem jednoho miniona, takže by tam byl ten outcome byl pro něj akorát 3-5, ale prostě to jsou jako věci, které bychom tady neradě rozebírali, protože řekněme, že má to svoje pro a proti, obejde to rozhodnutí. Druhý brawl, tentokrát je to už jenom 33% a tohle to by mělo být GG, takže já se obávám, že Rumuni tady budou zvyšovat vedení, což je teda věta, kterou jsem nečekal, že někdy řeknu na hrstovním streamu a uvidíme, no, jak to tady dopadne. Myslím, že může klidně tady přijít už 4-4, protože Shaggy ví, že Scruffy už nemá další brawl, ví, že Warpath ho tady nějak netrápí a ví, že pokud tady přijde Garrosh, taky ne. A ví, že i když teď přijde Shield Block se Shield Slamem, tak to nezabije ani jednu z těch 8-8. On to hraje fakt hrozně hezky, on dokonce třeba zahrál tu 4-4 vedle toho Gianta kvůli Garroshovi, kvůli Cleavu. Prostě vypadá to, že fakticky ten hráč jako není jako random hardstone hráč. Přesně tak, myslím, že ho asi nesebral ani na ulici, ale myslím si, jako půlku české scény. Myslím, že
hráč to má docela hlavě v pořádku. Tady teda vidíme, že to je over, jak jsme teda říkali, tady ten Warrior se musí zbavit všech těch tradeů v early a Scruffy neměl ani jeden execute, neměl ani jeden shield slam s armorama, takže Scruffy mu chyběly ty removely na ty trady, které přicházely právě ze strany Shaggyho. A jdeme do poslední hry. Shaggy mu zbývá druid. No, ono to není poslední hra, že jo? Je to 1-2 pro Scruffyho, respektive 2-1 pro Rumine a teďko to může být poslední hra. Ale my už jsme se tady o tom bavili několikrát. Scruffy má v záloze svůj nejsilnější balík a měl by to být... Ne, Shaggy má v záloze. Omlouvám se, Shaggy má svůj nejsilnější balík a Scruffy má svůj méně silný balík. Ale vidíme zápas, který by měl být pro Scruffyho naprosto... Nebudu říkat jednoduchý, ale řekněme, že velice favorite a je to Token Druid versus Taunt Warrior. Tady všechny karty, které máte v tom balíku za toho Warriora, tak vám pomáhají proti tomu Token Druidovi a Mikuláši. Máte totiž strašně moc Whirlwind efektů a ty vám právě pomáhají zabít všechny ty jedna jedničky z Teacher, z Whispering Woodu. A potom hlavně máte ještě Warpath, který vám pomáhá zabít celou tu vlnu Whispering Woodu plus Soul of the Forest, když ho zahrajete na 6 manách, takže máte ještě navíc Garrosha, který vám už jenom jako hero power dává Whirlwind, takže jste extrémně vykrytý. Já bych to rád odkomentoval, ale mi to je aktuálně tam svoje Mozilla Gangnam Style, takže bych vám potom ještě tak ukáže produkce z nějakých Insta stories, které najdete třeba u mě, u Moziho, u Mikyho, anebo taky na e-subě na Instagramu. Nicméně teda teďko je zajímavá situace a tohle to je zatraceně těžká play. Vy, co hrajete Hearthstone třeba nějakou dobu na nějaký úrovni, tak si možná řeknete, no tak dám armor, ne? Ale vy, když mám na ruce tu Battle Rage, tak můžu samozřejmě dělat tady trošku vlny v tom, že nemusím dát armor. A nechám se hitnout, protože si potřebuji líznout o kartu navíc. Takže i tahle ta situace byla docela těžká. A Scruffy má jednu velikou výhodu v tom, že Shaggy nemá rampu, Wildgrout, a že není tak strašně rychlej, jak by to u druida bylo známý. Měli jsme tady spoustu diskuzí jak s Mikulášem, tak třeba s Findanem, tak i s dalšíma hráčema, že prostě aktuálně veliký problém u druida bývá to, co bylo problematický na začátku hry, zase před těma 4-5 rokama bez inervačky, a to je rampa ve druhém, nuriš v pátém a v aktuálním případě infestace v nějakém sedmém kole prostě. Tyhle ty všechny kombinační karty jsou strašně silný. A i když třeba teďko Shaggy pásne to kolo, jakože dá teda damage do facey a pásne, tak pořád je ve strašně jakoby dobrý pozici, protože má strašně krásnou play do late gameu, ať už to jsou woods do souly, a ať už je to infestace do nějakého tyranta a další karty. Mně se teda hodně líbí vždycky tady ty první vůdce zahrát co nejvíc agresivně to jde, protože tady ten matchup je vážně tak špatný pro toho druida, že potřebujete hodně riskovat. A to, že zahrajete ty první vůdce a vyjde vám právě, že vám zůstanou a zahrajete si na ně ten Soul of the Forest je strašně znát. Tady teda vidíme swipe a je tady už právě ten Warpath, který je největší problém pro tady ten celý balíček, protože přijdou vůdci, Soul of the Forest, vydáte jenom Warpath, vyklidujete všechno. Tady dekom přijde správně ten execute. Funguje to jako Defile, dá se říct. Dá se říct, že jako Defile. Akorát, že to je ještě jako víc ještě konzistentní, protože u Defilu si potřebujete nejdřív hitnout jednu z těch vyspů, aby vám to vůbec fungovalo celý. Tady teda vidíme hodně pěknou rampu od Shaggyho. Vidíme tady teda i ten Wildgrout, který samozřejmě ho posune ještě blíž okolo té infestaci. A příští kolo tady bude moct zavolit zahrát Whispering Woody, Soul of the Forest. Doufat, že soupeř nemá Warpath a potom ho následovat tady tu play právě tu infestací. Tak teďka bychom možná mohli od Shaggyho klidně vidět ty vůdci do té souly, protože on tím nutí přesně Scruffyho tradovat a zároveň ví, že případný Garrosh přijde až další kolo a Scruffy teďko se musí pořádně rozhodnout, protože on ví, že tam další kolo bude ta infestace a s tou se musí taky poradit. Takže ještě pořád to tady není vyhraný. A ještě pořád Scruffy je v opravdu těžké situaci, kde se musí rozhodnout, co je teď pro mě nejlepší. Nicméně pro naštěstí, pro našeho šampiona, tak mu přišla Bloodraiser, který je teď daleko lepší než cokoliv jiného, protože Scruffy ví, že když teď přijde, jestli teda počítám dobře, Roar, tak by měl pořád žít,
a může to vypátovat až další kolo. Přesně tak, roli totiž 10 damage, pokud tady dekon zahraje 12. Bloodraiser, no on zabije tu na 2 dvojku, no, že? No jasně, tak dobře 10. Takže 10, takže to by bylo 20, 28, 29 damage. A vzhledem tomu, že tady si ještě bude moc dovolit zahrát to Armorera, potom, co tady zabije ty jedna jedničky, který mu přijá dalších 10, tak bude absolutně mimo range. Na druhou stranu Shaggy teda má hodně velký tlak, a to právě v podobě té infestace. Pušne tady teďkon celkově 13 damage do Scruffyho facey a Scruffy asi bude donucený zahrát příští kolo nějaký brawl, pokud se bude chtít nechat ten warpát. Tak teďko to je teda 10 wow. z roru plus kolik to je, 16, teda pardon, 16, 8 z pátu. Je to hodně, ale rozhodně, když hrajete proti Warriorovi, který má 42 životů, tak to není rozhodující. Je to 29 damage. Takže teďko samozřejmě teda musí jít Shaggy úplně face a doufat, že jeho protivník nemá jednoduchou odpověď, dá se říct. My tady vidíme ten brawl, že jo, který tady to poměrně jednoduše vyřeší, potom přijde úplně v klidu 2-6 taunt, hit Bloodraiserem do zbylý 2-4, do 4-2. Já se teda myslím, že by to mohlo zahrát obráceně, může že jo, že dáš centry brawl. A nebo dáš sentry warpát, hitneš Razerem a pak dáš sentry warpát. Mně ten warpát se moc nelíbí, protože podle mě si ho právě chceš nechat. Zajímavá play. No, mně se na tom warpátu tady nelíbí to, že si ho chceš podle mýho názoru nechat na druhou vlnu toho, kdy přijdou Whispering Woods into Soul of the Forest. Mně přijde ten warpát hrozně cený oproti tomu brawlu a já bych sem tady teda spíš se zvolil jenom ten brawl. Potom by dal tu sentry a měl by dekon tady 2-5 sentry a ten warpát na ruce. Protože my dekon tady vidíme přesně tu infestaci do šneka. Přijde tady další 4-4 a přijde tady další 4-4 k tomu a Scruffy. Dokonce dvě 4-4 by mohly i přijít a Scruffy to bude potřeba řešit zase, že jo, najednou. Takže my jsme teď zase v situaci, kdy Shaggy pořád jako je na stole a my vidíme, že má spoustu karet, spoustu autů a spoustu damage, ale Scruffy už od tohohle toho kola, každý kolo je schopný se zbavit toho druhého autu, který tam Shaggy má, a to jsou ty druhý Whispering Woods. Jo, takže tím myslíme přes Tugarašovu abilitu přes Blitzstormu. Takže najednou by toto už mělo být pro Scruffyho dobrý, i po tomto tradu, a uvidíme, jestli tady od Shaggyho uvidíme nějaký zázrak. Já se třeba přiznám, že mám jeden tech ve svém ladder balíku v Tokendroidovi a jsou to je to za 4 many day adapt všem minionům a zjišťuju, že nějaký občas Divine Shield a tak dále dokážu fakt jako tu hru vyhrát. Dokážu. Takže možná, že tam uvidíme něco takového. Nabízí se tady Malfurion, Power of the Wild, ty karty jako fakt jsou silný dost, ale Scruffy má všechno, co potřebuje k tomu, aby tuto tu hru dokázal vyhrát. Trošku divím, že nepřišla Dekon Teacher a předtím já bych teda si dal Teacheru Nourish s tím Innervatem a právě bych hledal ten Power of the Wild, který by se přesně tak vyhnul tomu Whirlwindu. On to tam může zahrát i teďko, on může teďko dát Teacherku, Innervačku, ale Tyranta a Power. Má o jedna jedničku míň. Tak už se taky přišlo víc. Jako jo, samozřejmě už jsem taky přišlo víc, ale je to teda. Ale teď to musí akorát správně rozdělit kvůli tomu hitu. Musí si to rozmyslet, ale takhle je to asi nejlepší, protože nemáte přesně tak tu Teacheru a jedna jedničky nemáte vedle sebe, máte to na druhých koncích. A já bych se asi nedělil, kdyby tady přišel nějaký brawl. Mm-hmm. Ještě teda může Scruffy před tím brawlem zahrát toho akolita do té Bladestormy, může. Ale je zase pravda, že vy tímhletím si selektivně prostě vybíráte cíl a jediný problém, který by tam mohl zůstat, je právě ta Teachera, kterou ale vyřešíte zase okolo později, takže je to pořád pro Scruffyho fakt dobrý. Jo, Scruffy je úplně v perfektní pozici, podle mě. Je to taky teda hodně způsobený tím, že jeho soupeř, ten Power of Wild, nebude mít k té vlně Whispering Woods into Soul of the Forest. Před ikonu Scruffy mu, aby vyklíroval tady tu vlnu, bude stačit dát Whirlwind nebo zatočit Hero Power. Krásný. Zbyla dva dvojka, perfektní, může dát Changing, ani si nemusí dokonce tady. Dokonce dává Changing, takže on takhle nepotřebuje se ani lízat. Má vlastně díky tomu krásný způsob, jak se zbavit nějakých případných pavouků z Malfa, jedna pětek z Plagueu a tak dále. Prostě úplně v pohodě, tady Scruffy opravdu by neměl mít žádný problém, dokonce si tak věří, že si šetří i tu sekeru a nechce ji prostě používat tady na dva dvojkovýho Wizarda. Malfurion bude teda asi nějakou poslední štací pro tohodle toho druida a Scruffy teda sice je na tom líp, ale pokud chce vyhrát, tak pořád potřebuje splnit ten quest
nějakým způsobem zabít toho druida, protože teďko najednou má problém v tom, že Malfurion dává každý kolo za 3, anebo si dává 3, zatímco samozřejmě Garrosh je jako super karta, ale jeho abilita je spíš taková pasivní, prostě ona nedělá nic s tím, řekněme s tím life totalem těch hrdinů. Přesně tak. Tak, Storm má do milice. Vidíme teď další develop, vidíme tady, že použije právě tu zbraň, aby zabil oba ty 1-5 taunty. No. Další kolo teda uvidíme, hit zbraní, dvakrát milici a asi prostě něco jako... Může přijít třikrát milice, klidně. Jo, třikrát milice, pak může přijít Sulfuras do ability. Přesně tak. Vlastně no, i s tou první. Kolo potom. Ale my teď vidíme, že teď tady přijde... Na questu by mělo být teď 5, jestli se nepletu. Tady teď přijde úplně v klidu jenom Whirlwind, zabití zbraní všech. Dvakrát milice, splnění questu, příští kolo nahození Sulfurasu s tauntem, použití dvou hero power. A možná, že nakonec uvidíme ty milice teďko 3, protože se tady může Scruffy bát právě toho roru, ale zase ta Shadow Mourna je neuvěřitelná v tom, že ona má ten klív. Takže vy teďko můžete rozbít, dát Bladestormu, dát právě přesně něco takového malého, jako být v klidu a v pohodě, obehrávat všechno. A vy víte, že už vám nemůže ten Rumun zahrát další infestaci, protože by se zabil na fatík. Jo, by se najednou jste takovým v pohodě a i tenhle ten Unpowered Steam Bot, tak v podání Scruffyho je velice powered, protože je schopný zastavit hodně damage. No, já si myslím, že tady aktuálně tady ten zápas je 2-2 a Scruffy mu zbývá ten šaman, což pro ně nebude úplně dobrý matchup proti tomu tokenu druidovi. Ale záleží samozřejmě se, kolik tam bude pyromancerů, kolik tam bude Airshocku, kolik tam bude Storm a tak dále. Zápas takže... není jednoduchý a je přesně hoden tohohle toho národního matchupu. Fakt se na to budu těšit, jak to bude vypadat. No nicméně, tak on tady asi tady přijde zase další plague, že jo, on musí vytvořit board, tento Kendroid, protože vy máte právě ty Savage Rory, ty Branching Pathy a tak, abyste dávali damage přes ten board a pokud ho nemáte, tak ten veliček vlastně jen tak smutně kouká na soupeře. Tak, teďko jsme se o tom přesně bavili, teďko tady je to Bladestorm a abilita Sulfuras, prostě jak začínáš tady jezdit. Můžeš teoreticky udělat to, že nebudeš hrát nic, počkáš si a počkáš, než se protivník vylíže. Protože má přece jenom 5 kart v balíku. Ale je to rizikový. Je to rizikový v tom, že ty potom najednou jako nevyhraješ tu hru a prostě protivník ti zahraje tady přesně nějaký adapty, které by tě mohly jako zatraceně mrzet. Na druhou stranu, teďkon Shaggy má ještě v balíčku jeden Whispering Woods a má tam ještě jednu Soul of the Forest. Teď on bude schopný vytvořit board. A Scruffy se teďkon právě připravil o tu Whirlwind abilitu, to znamená, že teďkon mu může chybět ten Warp Park, který použil předtím, místo toho Brawlu, a mohl by se ještě dostat do situace, kdyby ho Shaggy tady pomocí zase Savage Roaru a Branching Pathu mohl zabít. O čem samozřejmě právě Scruffy ví, že tam ty karty ještě pořád jsou. Přesně tak. Ale on si věří v tom, že to dokáže vydržet, protože je tam blok do slamu. A Shaggy se rozhodne jít do fatigu, zahraje teď svoji poslední silnou kartu a to je infestace. Právě se potřebuje dostat k té soule, což je právě jeho play v dalším kole. A on ví, že tohle je jeho last stand, že tady už není žádná cesta zpět. Až Scruffy se potřebuje na tohleto připravit. A možná, že fakt bude muset fishovat. Přesně jak to dělá, že jo? Z jeho strany to dává extrémní smysl, protože on příští kolo zahraje přesně tak Whispering Woods, Soul of the Forest a Power of the Wild. Bude úplně extrémní jelo na board a pokud Scruffy nebude nic mít, tak ten moment bude schopný vyhrát. Protože právě má ty Branching Pathy a má ten Savage Roar a všechny ty miliony nabuffuje a zabije Scruffyho. Otázka samozřejmě je, jestli Scruffy bude schopný najít ten Warp Path nebo ne. A to tady tu partii bude rozhodnout.